Svítí to i mě. Jo. Vyčky, co to má? Jak bliká to? 60 sekund. 64 sekund. To je hlas. Cílej! Cílej! Jak si? Oh. Yeah! Píčele! Jo, jak se to vždycky? To je tohle. Tak, kde? Ty vole, to bude záběr. Da, boj! Ty, to bude hrubé, jako na důle. Jo, to jsem mal... To bude záběr. Ale to bylo... To bylo. Hala.